Na základě šířeného videa po internetu jsem byl požádán firmou Konstrukt o provedení identické zkoušky na bumpingovou metodu dle přesného návodu, které je uváděno v tomto videu. Systém Konstrukt se skládá ze dvou částí, z části mechanické, tedy řadicí, a zámkové jednotky. Tato zámková jednotka systému Konstrukt je vybavena 5 hlavními stavítky, to je základní hlavní řada, která je ještě doplněna vnitřní řadou stavítkovou. Dále zde máme boční stavítka, která jsou doplňková. Tento systém pracuje souhlasně, to znamená oboustranně v režimu otáčení o 180 stupňů. Na tomto demonstračním odlehčeném modelu představíme díly zámku. Cylindr, těleso, vačka. Zde vidíme hlavní řadu variačního systému a zde vidíme boční řadu variačního systému. Po odsunutí přechází tato boční řada do činnosti. Takto je vybaven a zkonstruován zámek systému Konstrukt. Na základě výpočtové a geometrické analýzy jsem zhotovil bumpingový klíč, který se skládá z 5 hlavních stavítek, které jsou prohloubeno na maximální hloubku, a 4 vedlejší stavítka, které jsou provedeny taktéž na největší hloubku. Zadní strana klíče nepracuje, protože je to zámek oboustranný. Bumpingový test provedeme na demonstračním modelu. Zde se jedná o originální klíč. Jak vidíte, je zpracován z obou stran. Je oboustranný a plně odmyká. Následně použijeme klíč bumpingový. Vidíte ten rozdíl. Klíč zasuneme do cylindru a jak vidíte, zámek neodmyká ani z jedné, ani z druhé strany. Následně provedeme konkrétní test na tomto zámku bumpky metodou. Zde máme zhotovený klíč, který zasouvám do cylindru zámku. Použiji úderové kladívko tak, jak bylo aplikováno ve filmu. Zámek nečte ani se nenaklání a jak je vidět, touto metodou tento systém nelze překonat. Pro kompletní provedení bezpečnostního testu na bumpky metodu to provedeme dle evropského standardu. Použijeme shodný klíč, ale budeme uvolňovat první stavítko krokem zpět. Čili zasouvám klíč, posouvám a zkouším. Jak vidíte, zámek nečte, ani se nezasekává. Zámek drží v plném jak na první krok, tak na druhý krok. První krok, druhý krok. První krok, druhý krok. Čili ani touto metodou, která je korektnější, tento zámek nelze na tomto provedení překonat. Závěrem jako soudní znalec oboru zámkové techniky a přesné mechaniky musím konstatovat, že tato metoda, která byla aplikována na tomto zámku, je zcela nefunkční a nelze touto metodou tento zámek překonat. Zámková jednotka Konstrukt je opatřena 2 certifikáty.
státem akreditované zkušebny, jak podle normy evropské ČSN 1303, tak podle české normy ČSMP ENV 1627 ve vysokých třídách. Zde je třída číslo 4 a zde je třída číslo 6, což charakterizuje vysokou bezpečnost zámkové jednotky.